lidi, vítejte tohle videa, jmenuji se tady Ricarda. Dneska se budeme bavit o tom, jak budu natáčet. Tohle vlastně má nový kanál na YouTube. No a pak uděláme vlog s mým kamarádem Píčenem. Zdrav. Čus. No a vlastně půjdeme na lesky za kamarádem, za nějakým kamarádem. No a... Takže asi bychom za chvilku mohli vyrazit. Tak jdem. No, takže vyrazíme trochu později, protože Ondra si jde pro pití. Lidi, omlouvám se, ale musím na oběd. Tak trošku se zpozdím. No lidi, takže asi jdu na oběd, takže to je jedno, ale stejně to dá najít.